Pardon, zase praps. Ano, jak jsem řekla, u nějakých věcí mi jde praps výtečně, takže se nemusíte tohohle obávat. Že bude všechno takhle. Víte, u nějakých věcí mi vydrží praps až 10 minut, což je na můj praps docela easy challenge. Tomu nemůžu uvěřit sám. Takže u nějakých věcí mi praps vydrží až 10 minut. Ale prostě, když jde na cestu kolem světa, Bombaj, je potom.